Vysoké postavení. Poté, co se jeho rodiče rozvedli, se jeho otec vrátil do Argentíny. A stal se z něj mocný muž. No, je to sice známý psychiatr, ale to neznamená, že je mocný. Oh, já nepřeháním. Četl jsi včerejší Hospodářský týdeník? Ne. Ne? Všichni mluví jen o té fúzi, nechápu, že o tom nic neví. No tak mi pověz. No tak, co se stalo? Bobbyho otec založil jakousi pojišťovnu a ta se potom spojila. A spíš bych měla říct, že ji koupila jedna z montovaného společností. A to mluvíš o tom magnátovi, o majiteli poloviny téhle země? Přesně tak. Nechal si 49% akcií a post ředitele. Bobbyho otec má tím pádem spoustu peněz. Hned teď zavolám Bobbymu, musím s ním okamžitě promluvit. Neběhal před časem ten chlap za Luizou? No co má být? Teď je mocný. A je to otec mého budoucího zetě. Ahoj, milý, máš chvilku? Ano, mám. Fajn, tak zkontroluj ložnici pana Iva a prádlo z pokoje pana Pabla. Dobře. Prima. Dobře. Vádíš s prádlem mého manžela. Nic, nic, jen jsem to brala na vyprání. Nemůžeš popřít, že pořád Iva pronásleduješ. Snad nejsi fetišistka. Fety co, jak jste to řekla? Nenadávejte mi. Co se to děje? Co se stalo? Kradla tvoje prádlo, jenom aby měla trofej. Je úplná. Je to pravda, Milagros. Víš, kam si můžeš strčit tu trofej? Co si tím... Pitomče. Dobrý den, budu vaše cvičitelka. Ráda vás poznávám. Těší mě. Ahoj. Můžete nás trénovat všechny tři najednou? Ano, jistě. Kdy si přijete začít? Hned teď? Teď. Tak dobře, jdeme na to. Nejdřív si dáme trochu aerobik. A skvěle. A začneme joggingem, dobře? Jo, lehkým poklusem. Tak, hezky. Běžíme, dokola, běžíme. Hezky. Snažte se kotníky dotknout zadečku. Ano, zvednout nohy. Fajn, takhle. Ne, trochu víc. Nelepte se tak na mě, je mi to nepříjemné. Trošku se rozestoupíme, jo? Slečno Viktorie. Morgane. Kdo je to děvče? Můj trenér, proč? Trailer? Trenér. Trenér, jistě. Musím vám něco říct, slečno. Jen do toho. Jestli vám to nevadí, upozorňuji, že je to delikátní a důležité. To je jedno, mluvte. Mohlo by vás to šokovat, má to co dočinění s vaší rodinou. Tak mluvte, já se jen tak nezhroutím. Upozorňuji, že je to opravdu citlivé téma. O, citlivé? Ano, týká se vaší rodiny. Tak ven s tím, to je řečí, než to z vás vypadne. Ha? Ano, snažím se vám říct. Co? Je to delikátní. No tak Vicky, co stojí? Pokus, pokus, musíte se rozebrat. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Ano, dobře. Hop, hop. Raz, dva, tři. Idiotka. Je to idiotka a já ji prostě nesnesu. Ivo, co pak to nevidíš? Nevidím co? Že mi dělá ze života peklo. Víš, co říkala? Že jsi si je chtěl vzít. A že ona dělala fóry. Věřil bys tomu? Nevěřím, ty jsi opravdu hodila Ivovi jeho spodky na hlavu? Jo, navlíkla se mu je to na hlavu. Musela co jiného jsem mohla v té situaci udělat? Přestaň se smát, ano, já mluvím vážně. Ta ženská je harpie a celou tu dobu to skrývá. Omlouvám se, ale já jsem ti říkal, abys odešla z rezidence. Florencie tě do ženy k šílenství. Florencie mě do ženy k šílenství, takže se musím přestěhovat k tobě do bytu. No, to bych si se rád, ale ty na to ještě nejsi připravená, ale měl jsem na mysli něco jiného. Můj dědeček žije ve velkém domě, jsou tam čtyři ložnice, mohl bych s ním promluvit, ne, takže... Ne, ani za nic, já už přece práci mám, to, díky. Že bys mi tím hrozně pomohla, můj dědeček bude potřebovat někoho, kdo se o něj postará, je nemocný, velice. Velice nemocný, co je mu? No víš, on umírá. Chci si s tebou promluvit jako muž s mužem. Se mnou? Ano, s tebou. Co je na tom divného? Nic, ale dneska jste na mě tak milý, takže... Tak milý jako obvykle. Chceš říct, že jsem byl na tebe někdy hrubý? Ani nápad, ne, kde pak, pane, ale chtěl jsem říct, jestli nemá ta fúze otcovy společnosti... A kde pak, teď mi o to nejde. Peníze tvého otce patří jenom jim. Rád bych, aby si pro mě něco udělal. Jestli můžu... No tím jsem si absolutně jistý. Co potřebujete?
Ještě mi za to poděkuješ. Co musím udělat, pane? Chci, aby si zbalil moji dceru. Cože? Můžu ti slíbit, že se budu modlit, aby se tvůj dědeček uzdravil. Ale věř tomu, že já nejsem ta správná osoba, která by ho měla hlídat. Co by si, madam, počala? Já vím, to je v pořádku, chápu to. A nezlobíš se? Ne, neměl jsem ti to říkat, bylo to ode mě hloupé. Ne, ty blázinku. Promiňte, můžu vědět, proč jsi mi spískala tu scénu s mojí ženou? Mluvíte o vašich spotkách? Spotkách? Ty moc dobře víš, o čem mluvím. Nevím, o čem mluvíte, pane. Ale vím, co máte doma. Tahle paní Flor má dvě tváře. Abyste ještě nepoznal tu skrytou, budete se ještě moc divit. Dále, jen vstupte. Já jsem vám nikdy nic neprovedla. Když jsem měla šanci ukrást vám manžela, zabalila jsem ho a dala vám ho jako dárek. Takže buďte tak moc laskavá a přestaňte Ivovi lhát. Já mu snad lžu. Ano, lžete. A nechte mě na pokoji. Abys měla pokoj, nechám tě vyhodit. To nedokážete. Že ne? O co se vsadíš? Přesně tak to bylo. Milagros mě nechala čekat před oltářem. Jenže... Mili tě tam nenechala stát z vlastní vůle. Snad jí k tomu někdo nedonutil. Přesně to se stalo. Musela tě opustit, Ivo. Co to povídáš? Říkám pravdu. Milagros tě opustila, protože musela. Donutil jí. Kdo? Kdo jí donutil? Odpověz mi, kdo jí donutil, aby mě opustila. Víš co? Zapomeň na to. Ne, nezapomenu na to. Teď mi musíš dopovědět, co jsi jednou nakousl. Kosto! Sergio, počkej, Sergio, nosím to vážně. Něco jsi začal a teď to musíš dopovědět. Tohle už ti musí dopovědět někdo jiný. A kdo to má dopovědět? Milagros. Tohle mi nemůžeš udělat, prosím tě, pověz mi, co o tom víš. Nemůžu, myslím to vážně, věř. Honďáku, chci s tebou mluvit. To je ale náhoda. Chci, abys mi vyjasnila, co mi tvůj přítel naznačil. A co ti naznačil? Ty jsi mě nechala čekat u altáře. To je mi ale novinka. Kdo tě přinutil? Cože? Kdo tě přinutil, Milagros?